Čau. Zdravím u dalšího videa. Dneska se projedeme se 7745 a tady naším nahrabovákem. Tuším, co to je, SP4. Budeme poprvé tady jezdit na takovýhle větší loučce, tak uvidíme, jak se s tím popastujeme. Jak nám půjdou souvrati a udělá to tak jako celý hezký. Doštelovat. Vypadalo to, že nám někdo zapomněl dotáhnout houžve. To trochu přitáhneme, ať to za náma zbytečně nelítá. Minulý rok jsem to tady nahraboval s OSPčkem, takže teď očekávám posun kupředu, protože to byl očistec, jezdit sem, tam, myslím si, že se mi to místo mají spalo. Tady měl vypadlý, tak jsem tady měl dva takové body. Tak jsem to měl odprozorovaný. Jak to musí být daleko zhruba. Přední ještě furt hrabe. Hlínu.
mám být. Tak uvidíme. Co jsem minule jezdil, jestli za dva nebo za tři. Takže pán, vypadá to, že ten zadek furt nějaký péro. A stejně se mi zdá, že ta, že ty dva zadní rotory blíž ke středu prostě nedohrabávají tak čistě. Víťovi, na co jsme jezdili minule. Víťa v práci, tak třeba si toho všimne a odepíše. A jako když to vidím, tak si myslím, že to tolik nenechává. To s tím OSPčkem jsem tam toho nechával víc, bych řekl. Já píšu, že jsme jezdili na dvojku, takže teď taky jedu na dvojku. Tak bych to zhodnotil jako, že jedeme dobře. Možná to půjdu stejně ještě trochu dát dozadu víc. Těžko říct, jestli to jenom je vidět, tak jak to občas hrábne nějaký drn. To je nízko, ale teď se to zas nezdá. Kdybych hrabal jenom hlínu, tak by to bylo asi znát víc.
vidím, tak nevím, jestli má cenu. Tady ke konci možná jako by to sneslo. A nějaká tady včelička mi tady lítá, pardon. Jsem vám praštěl do kamery. Pořady asi nechám takovýhle, nebudu to jezdit víckrát. Jet, protože tamhle je ta řada taková mrzká. Ona ta dvojka je taková jako pojezdová rychlost, na co jsem tady sekal, samozřejmě to jsem jezdil s větším plynem. Teď jezdím o trochu pomalejc, ale prostě je to skáče, no. Než s OSPčkem. Samozřejmě není to žádná novinka na trhu. Už to má něco za sebou, ale je s tím určitě příjemnější práce. Zlobí spojka, nezachytí, nevím jestli nějaký náraz nebo únavu, ale přestřihne se šroub v náhonu na jednom z ramen, takže místo toho, aby to nějak jako odnesla spojka, tak se stihne rovnou šroub. Musíme mít šrouby do zálohy, no. Ale to je jenom taková maličkost, bych řekl.
přerušení, jsem zpět. Pokračujeme. A zase jsem nezmínil hned na začátku, ale určitě, kdo sledujete a ještě nemáte odběr, dávejte odběr. Dítě bude rád. Dávejte lajky, komentáře. Ať nám nepřipadá, že to je úplně zbytečný. Ne, že by to bylo nějak užitečný. Nejsme žádný velký influenceři. Ale tak potěší to minimálně Víťu. Chápu, že spousta lidí, pro spoustu lidí to může být jako podobný, že furt děláme jedno a to samý, no tak to se nedá úplně svítit. Prostě máme toho jenom takhle pár, co děláme. Nemáme nic víc. Myslím si, že Víťa to dost okoření. Jsem tam ještě nějakým videem třeba z družstva, kdy se domluví s klukama a udělá něco s jezerákama natočí, což je pozitivní. Jsem hodil ještě nějaký vlog od státy z bagru, takže vidíte ještě něco jiného. Já vás asi nemůžu jít někam do práce, že bych natočil něco kamerou. Jako viděli byste, za chodu neuvidíte nic moc. Velký kotel zaizolovaný. Turbína taky maximálně při odstávce, a to zase nevím, jak by na to bylo nahlíženo, když by jsem vzal kameru do kotle. Kdybyste viděli regenerační kotel Mondy ve Štětí nebo vápenou pec. Vápená pec, to je taková jako běžnější v cementárnách, ve vápenkách, regenerák, regenerační kotel na černý výluh, ten je jenom jeden, tenhle ten v republice, takže to by asi jako hlubej zajímavý, ale to nevím. Ale zase jsou to jenom tady železo, jsou to trubky. Vystřihnout a dát to s těma odběrama na začátek, protože kdo ví, jestli to někdo sem dokouká. Každopádně ty, co to sem dokoukají, tak těm děkujeme. Kdybyste měli ještě někdo nápad, jak oživit jenom třeba i tu naši práci, kterou tady natáčíme, aby to bylo zajímavější, určitě dejte do komentáře nějaký nápad, nebo napište Víťovi, určitě tam má někde nějaký kontakt. No, já koukám, že tady dělám poslední takovou nějakou asi dvojici, pak se mi to bude zbíhat. Ale asi prostě pojedu tak, jak to vyjde, budu jezdit a nebudu dělat zase nějaký malý trouhelníčka, něco takového, protože to je akorát k nasrání, je to ještě horší zdržovačka, prostě pojedu, jak to vyjde a
chvilku uklidnilo skákání, tak může trochu rychlejc. Je, zajíc, kde ses tady vzal? No, tady toho sena je víc v půli. Tady takový veselější. Uvidíme, jezdím takhle obřady, aby se mi do toho dobře nejíždělo. Ono to plus minus si tak vychází, takže zatím, když mi to takhle vychází, tak takhle jezdím. Pak se musím vrátit o jednu a furt budu postupovat dál. Takže uvidíme, jak to pak bude vycházet, no. Zajíčku, když jsem ti posekal tej loučku, ty se nemáš kde schovat, jo? Schovej se tamhle do křoví. Nakonec a dodělám ty souvratě tak nějak asi jako lidský. Se dá nějakou žvejkačku vždycky, aby to chvíli drželo na téhle louce. No, ale tu nejdelší část budeme mít.
teď se to postupně bude zmenšovat do toho kratšího, tam by to mělo být rychlejc. Přijede až zítra, tak doufám, že to stihneme, že to slistuje. Dneska neměl čas nikdo, tak aspoň mám čas to tady nahrabat, protože jsem si taky myslel, že to půjde rychlejc, ale nejde to. Říct, který řady se vám potom víc drží, když se jako trochu vzdalují od sebe. Nevím teda, jak jsem to dokázal tím obracákem, že by se mi ty čtyři řady takhle jako od sebe vzdálily, ale... Vypadá to jako fakt. No, tam se mi bude trochu hůř otáčet v té špičce teďko. Bych řekl. Kdyby se mi točilo, když bych se točil z toho kratšího do toho delšího, a i když ono asi jako, možná to takhle z toho delšího do kratšího bude lepší. Tím OSPčkem, tak mi tady toho zůstávalo docela dost. Teď mi to přijde docela čistší. Přece jenom to OSPčko, když nahrabávalo, tak nepřišlo mi to tak 100%. Zase pauzu s kamerou zapnu to až později, protože přece jenom mám to tady ještě na nějakou chvilku, tak ať zbytečně nevybíjím baterky a bude to tady takový. I když teď počkám, tady bude trochu změna v té špičce, ale pak prostě furt budu jezdit tady takové rovinky, takže na chvilku se asi odmlčím. Zapnu to potom a uvidíme, co z toho Vítě vybere, nevybere.
nevím, jak se vám líbilo video ze sekání, co tam nejen natáčel nějaký kolega, co napsal Víťovi, že by nás chtěl někde natočit Kos Agronews, myslím, že to bylo. Tak mě teda jako video se líbilo, měl to pěkně udělaný. Hlavně to měl rychle Vítěte, než videa zpracuje, on si to šetří, nechává na pozdějiš, na díl. Tak potom, než vidím nějaký výsledek z toho, tak mám takový opožděný. Ještě tady jsem to měl takový jako hned z první ruky. Měl asi do dvou dnů hotový video, už ho sdílel, takže je to teda jenom takový dvouminutový sestřih s písničkou, ale pěkně udělaný. Díval jsem se, že Borec měl v tuhle chvíli, když jsem na to koukal, asi 340 sledujících odběratelů, takže asi nějaký začátečník. Nebo někdo, kdo dělá krátce, ale drona měl pěknýho. Video zpracovaný taky pěkně. Dobrá, hele, za chvilku se vrátíme, čau. No, tak jsem zpátky, přijel jsem si teďko sem do toho menšího. A ačkoliv jsem nikdy s geometrií neměl problém, tak si myslím, že se tady v tom budu docela motat. Je na jedné straně, kde mi vychází trůhelník, špička, dva trůhelníky, tak tam prostě si přesto vždycky budu nějak jezdit. No tak uvidíme, co z toho vzejde. Tady je prostě nějaký trojúhelník. Nevím. Dojedu do roviny, no a příště se bude muset někdo postarat. Jo, příště pojedu zase já. No, tak příště to nějak dojedu.
Pečinka. Něco z toho vzejde. Doufám. Upřímně, lisovat bych to tady po sobě asi nechtěl. Pofur člověk se snaží, protože přece jenom i s malým lisem, když člověk lisuje, tak ví, že jako potřebuješ to mít rovný, někde si nadjet, bla, aby jako ti to furt pobíralo. Takže furt se přemýšlí člověk to, jak to jako udělat nejlíp. Nejhorší jsou potom takový ty kšefty, kdy někdo potřebuje slisovat. Řekneš, dobře, připrav to, zajedu tam. Samozřejmě přijedeš tam, je to nahrabaný úplně na hovno. Úplně na hovno. Zatáček, že prostě jako to není možný vybrat. A nevím, co ještě dalšího prostě, jo. Ještě tam ten člověk u toho ani není. Jakože třeba by něco dohrabal nebo připravil, ne. Přijeď slisovat, vole, a pak nazdár. Já jsem někde doma. Kšeft minule vychytal Víťa. Byl z toho mírně rozladěn. Protože v takový ouský nudličce je prostě, když sekáte, tak z toho jsou tak 3-4 řady. Takže to je, bylo to nízký, takže to bylo tak jako na jednu řadu tam a hotovo. On to někdo nahrabal tam i naspátek. Ještě jak blbě, že to ani nešlo jako lisem vzít. Takže mu řekli, jestli hele, to chceš lisovat, tak si to přidělej, uprav si to. Pak tam zajedeme. Ještě ani jako, kdyby to někdo hrával třeba hrabičkama, tak neřeknu. Tak prostě jako se mu nechtělo, že jo, nebo něco, ale má na to dvourotorový nahrabovák a udělá to jako největší blbec, takže... Až dodělám tenhle ten paskvil tady, tak už to budu mít relativně jenom rovinku, takže snad dobrý. Tím, jak to mám naštelovaný hodně do roviny, že tam povolný ten třetí bod, tak když to zvedám, tak se mi to úplně nezvedá, takže tady nechci jako
furt nějak šašit, couvat po pojížděl, protože bych si ty řady akorát rozbil. Je to tady, nějak to pojezdím.